se bojím. Tak asi nic, Kaťo. Tak on to zapal spíš. Víš, on to se pomůže nahoru. Vůbec nevím, o co jde. Krásné dobré ráno, já vás vítám u mého dalšího vlogu. No a dneska je to teda narození nový vlog. My zrovna jedeme teď na snídani a vzali jsme si oba s Marou volno v práci, takže máme dneska celý den volnej a já už jsem dostala krásnou kytičku, dostala jsem 20 růží. Už po třetí, jednou na 18, jednou na 19 a teď na 20. A je tam 20 růží růžových, no a my jedeme teď teda na snídani a já vás dneska tady ten můj speciální den vezmu s sebou, abyste viděli, co budeme dělat a tak. No a dostala jsem taky obálku s penězma, protože jsem Marovi taky dávala peníze v obálce na Čau Čaua, kterýho budeme jednou časem snad mít, protože nevíme, jestli se teď momentálně narodí, každopádně dali jsme si to jako dárek k narozeninám, takže... Tak je strašná zima, takže já do auta a jedu na snídaní. Be in the same time zone, looking through your timeline, seeing all the rainbows I've got an idea, and I know that it sounds crazy, I just wanna see you, oh I gotta ask, you got plans tonight, I'm a couple hundred miles from Japan and I was thinking I could fly to your hotel tonight, 'cause I can't get you off my mind, can't get you off my mind, can't get you off my mind. Oh. I can feel the tension, we could cut it with a knife, now it's more than just a friendship, I can hear you think about it, yeah. Do I gotta convince you that you shouldn't fall asleep? It'd only be a couple hours. I'm about to leave. Do you got plans tonight? I'm a couple hundred miles from Japan and I was thinking I could fly to your hotel tonight, 'cause I can't get you off my mind, can't get you off my mind, can't get you off my mind. Do you got plans tonight? Šťastný? Jo. Já taky. Tak my už máme nakoupený věci. Tak je přesně 12 hodin a tady se na mě kouká pán. Je přesně 12 hodin a my teď jedeme domů, jedeme se převlíct a vzít nějakou vaničku, ručníky a igelitku a hned vám řeknu proč. Taková rada pro ty z vás, kteří jednou si pojedete taky třeba pro štěňátko jako my. Nevím, jestli jsem to už vůbec řekla, ale jedeme si prostě pro Čau Čau a dneska. A bereme teda tady ty tři věci, aby, protože tomu štěňátku bude určitě špatně v autě, tak bereme různý ručníky a tak, kdyby se počurala nebo zvracela nebo... Tak jsou dvě hodiny a my jsme se převlíkli doma a vzali jsme si vodu a jídlo a tak a teď jedeme někam k Pardubicím. Je to někde u Pardubic? Do Chrudimi. Jsou to nějak asi hodina a půl cesty, takže jedeme tam a jedeme si vyzvednout kopíčku. I was hoping I could get lost in your paradise. The only thing I'm thinking about is you tonight. Get you off my mind, I can't seem to get you off my mind. Let's get lost tonight, let's get lost tonight, baby you and I can't seem to get you off my mind. Let's get lost tonight. Get you off my mind.
we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let. Štikla zrovna. Jsem Přiznej se, jak nám tady teď spinkáš, co? Už 2 hodiny. Už 2 hodiny spinkáš. Půlku noci nespíš a pak spíš ráno, viď? Hej. No jo. Ahoj. Tak já jsem vám jenom chtěla říct, jak my jsme to udělali teda první noc. A spali jsme teda u Marové ségry. No a spali jsme teda s Marou na gauči a měli jsme tady takhle daný pelíšek. Hej, au, to bolí, co kouseš? Pojď, Murko, co kouseš? Nespadni, prosím tě, dozadu. Pojď sem, pojď. No a měli jsme teda tady daný pelíšek a takovou barikádu, tady byl. Hej, tady byl takhle daný stůl a tady jsme měli takhle věci, aby prostě měla jenom tady ten prostor, aby nemohla nikam utíct. Jsi normální? Jsi normální? Já ti dám hračku na kousání. Dívej, tady pojď, tady máš hračku, dáme tě do. Každopádně tohle je úplně super věc, když fakt chcete naučit pejska, aby se vyčural na místo, který chcete. Ještě speciálně, pokud ho máte třeba v bytu, tak si myslím, že jsou to úplně super pomůcky, ale jenom tak na chvilku, na první třeba týden, pak bych učila co nejvíc toho pejska asi chodit ven, co to půjde. A na ten pelíšek, ona asi tím, jak je velký, nebo možná tím, že je hodně chlupatá a bylo jí tady teplo, tak v tom pelíšku nechtěla úplně ležet, vydržela tam jenom chvilku a pak spala spíš tady na tom. Víď? A my půjdeme za chvilku ven. Krásné poledne, dneska teda už je čtvrtek a já jsem momentálně u Maru v práci a jdu vyzvednout koblíšku a jedu domů a pak jedu s kamarádkou, nebo jdeme s kamarádkou a s koblihou na procházku, takže vás vezmu sebou. Máš ale hlad teda, co? Kobli. No, my jsme teď teda dojeli domů a Blinka má oběd teď a já čekám zrovna na kamarádku. Nevšimejte za mnou, my jsme spravovali dřez. A kamarádka mi teď doveze oběd a najíme se a pak půjdeme na procházku. A já jsem zvědavá hrozně, kolik ujde, protože včera tak první 2 minuty to vypadalo, že se jí vůbec nechtělo a že to vodítko jako úplně nebude brát dobře a nakonec se nechtěla ani vrátit domů. Byla z toho úplně nadšená a takže uvidíme. Dobrý, dobrý, dobrý jste měla. Jo. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run. Looking for something, chasing the sun. All those days, trying to find a place. A place where you'll make a just be alone. Kvůli tebe úplně zmohla, viď, ta procházka dlouhá. Úplně tě zmohla, no jo. Ají, jo, že je moja. No jo,
Dabingu, dabingu. Tak. Hodná, Kobli, pojď tady. Pojď. Tak, krásné dobré ráno, dneska už je teda pátek a já se přiznám, že nejsem úplně vyspaná. Je to trošku náročnější, než jsem si myslela, i když jsem věděla, že to náročný bude, tak je to víc náročný, než jsem si myslela. Každopádně dneska jsme se teda v noci moc nevyspali, párkrát jsme stávali, aby jsme šli s Koblinkou ven se vyčůrat. No a tak 2 hodiny měla takovou náladu, že si potřebovala strašně hrát prostě a potřebovala všechno kousat a škrabat a štěkat a tak, takže dneska to bylo docela vtipný ta noc. Každopádně my jsme teda byli teď na procházce už s Koblinkou a teď teda tady čekáme, ona na chvilku aspoň usla, já dělám pár věcí, co potřebuju, udělala jsem úklid trošku a stříhala jsem začátek tady toho videa, no a stihla jsem se teda najíst, ale ještě jsem si nestihla ani vypít čaj a včera jsem ani nevečeřela, myslím, že ani předevčírem, nějak úplně nestíhám a ani nemám hlad a no, každopádně dneska nás teda ještě čeká teď veterina, jedeme prohlídnout Koblinku, jestli náhodou jí něco není, protože jí teče trošku taková vodička z očí, i když u Čau-Čau je to docela normální, ale ona to má víc, než se myslela, že je normální, takže to jdem prověřit u veterinářky. No a já jdu pak Koblinku ještě ukázat mamce v práci, potom jedu jí zavíst do práce k Marovi, no a potom jedu sama do práce a pak zase jedu do práce k Marovi a tam se jdem podívat na byt, kam se budeme za chvilku stěhovat, takže se můžete určitě těšit, budeme ten byt za chvilku vybavovat, pojedeme určitě do IKEA nakoupit pár věcí. A abych to vysvětlila, je to teda ten byt, jak tam budeme vlastně cca do konce roku, než se dostaví náš domeček. A takže tak, včera už jsme byli v Hornbachu, už jsme byli vybírat takovou desku do toho bytečku. No a Koblížek byla s náma, všichni z ní byli úplně hotoví, fotili si ji tam a hladili všichni a je to strašně roztomilá koulička, no. Takže tak. Je to náročný, ale vždycky, když se na ní podívám, tak úplně jsem z toho spokojená a šťastná, takže to stávání v noci za to stojí. Buď. Jo. Tak spinky. No a já si ještě teď rychle jdu udělat něco na oběd, protože jsem si vzpomněla, že nemám absolutně nic na oběd a vlastně až do 12:30 budu lítat a pak budu v práci, takže nemám ani kde se najíst, takže si jdu udělat asi nějaký jenom pečený brambory a možná nějakou omáčku. Tak jo, brambory dělat nejdu, protože budu mít oběd. U Maru dám si oběd s něma tam a s Koblinkou, takže tenhle vlog bude takový dost reálný, protože fakt je to náročný a já nestíhám absolutně si vařit žádný jídla, nestíhám cvičit. Dneska jsem měla v plánu, že vám ukážu aspoň pár cviků, jakože si 10 minut zacvičím, ale vůbec to nevidím, že bych to mohla stihnout, protože mám ještě spoustu práce na počítači a musím všechno zabalit a jet na tu veterinu, takže prostě tenhle vlog bude dost reálný a plný Koblinky. A jinak ještě jsem se chtěla zeptat, protože mě napadlo, že bychom s Marou mohli vám natočit, kde vám řekneme všechno o Koblince, odkud jí máme, kolik má měsíců, blablabla, prostě kolik nás stála, jak to všechno probíhá, jak jsme dělali ten první den, cesta, já nevím, procházky, jak zvládá vodítko a tak. Tak kdybyste měli zájem o tohle video, protože vím, že spoustu z vás určitě máte pejsky, nebo třeba jednou budete chtít mít a možná by vás to třeba zajímalo, tak mi dejte určitě vědět dolů do komentáře a Koblí, ukaž nám, co všechno bereme na cestu. Ukaž.
Tak, bereme mističku na granulky. Granulky, ty je cítíš, viď? No, kostičku, oblíbený roztrhaný tenisák, ručník a koblihu. No a samozřejmě ještě očkovák. Jezus, ty jsi hodný, miminko. Tak, je 16:30 a já jsem skončila v práci a už jsem dneska fakt vyřízená, ale totálně. Takže teď jedu za Marou do práce, protože, jak jsem říkala, předělává tam ten byt náš a nevím, co tam zrovna dneska dělá, ale možná maluje. Uvidíme. No a jedu za ním a jdu pomoct a jdu hlídat kobložku. Mezi tím, co Mara bude tam vymalovávat nebo nevím, co bude dělat. Josis! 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 Bobby! Ahoj, Bobby! Miminko, molí moje! Tak, šik, šik, hodna, hodna, hodna. Kobli. Kobli, tak hodna, ty jsi šagunoš. Počkej, Bobby. Otevři očičko, otevři. Tak, hodna. Hodna, Bobby. Strangers on the run, looking for something.